Ahoj, tady je Zevec. Vítám vás u nového videa. Dneska tady se nacházím u mě v dole a dneska tady v minulém videí jste viděli, jak jsem tady hledal křídu. Tak dneska budeme prohlubovat náš důl směrem dolů a uvidíme, co tam najdeme. Tak jdeme na to. Tak, mě opravdu zajímá, protože ještě jsme dolů neprohlubovali. A tady je ten jíl, takže se to tady docela špatně těží. No, to je poznat, to není jak ta hnědozem. Možná křídu taky najdem. Kyblík s ním mám s sebou. Že uvidíme. A už jsem tady rozťukl a tady pod kamenem je bílo. Tady rozbiju ten kámen. Podívejte se, je za obra. No, tak. A máme první úlovek dneška. Sice docela rozmočila, takže ji tady necháme vyschnout, ale pak bude dobrá a velká. Jedeme dál. To hlíny odděláme. Tady na to mám. A tak nemám, nechal jsem doma a to nevadí. Odhrabeme to ručně. Jo, tou speciální věcí není nic jiného než lopata bez toho topůra. Takže to speciální není, ale další křída. Ale je to dobrý. Se začíná probouzet jaro. Kosáci se tady perou a je to hezké. Prodlužují se dny. Je z času chodit kopat. Jaro po té zimě prostě nejlepší. Schválně mi pište do komentářů, kdo z vás se těšil na jaro. Tak, hlínu máme odkopanou a my jedeme dál. Tady na mě něco čouhá, tak možná, že by se mi no, teďka jsem to rozbil. Fakt to není pevný, jak ta křída je hodně rozmočená někdy. Teďka je tady docela velká hrouda. To tady obkopu okolo. A tady další. No, ještě to. A podívejte se. Tak. No, to je to hodně smočený. Rozmočené. To je zajímavé, jak když se podíváte na mokrý ten jíl, tak on je takový šedý, jak kdyby. Padá jak nevím co. A dají se z něj tvarovat hezké kuličky. To je taková plastelína. Čím dál tím víc kamenů.
Furt tady přibývá kamenů, takže hlavně zanedlouho jako se bojím, že dorazíme k nějaký skále. No, co říkám. Kámen, a docela velký. Už se hýbe. Podívejte se, co tady vyklouzlo za obra. To je největší kámen, co jsme tady kdy vykopali. Takže... Už jsme tady na tomhle místě pokročili o dobrých 20 cm. S tím krumpáčem to jde rychle. Byste si řekli krumpáč, ten je na rozbíjení hlíny, ale ono, když máte půdu, to je kdyby motyka a ještě je to krumpáč. To funguje podobně jako motyka, ale krumpáčem se líp rozbíjí kameny, takže když máte takhle kamenitou půdu, jako my tady, tak tím krumpáčem je to opravdu dobrý. Tak, už jsme na konci videa. Jak vidíte, vykopali jsme dobrých třeba 30 cm půdy. Takže já jsem spokojený. Sice křídy jsme ho nenašli. Kopeme tady 10 minut. A já jsem spokojený, protože jsem tak nějak zjistil, co tady je. Přibývá tu čím dál víc kamení, jak jste si mohli všimnout. Skála bude nedaleko. No, ani se nedivím. Takže budeme mít ještě co dělat. Tak já se s váma loučím a u dalšího videa zase ahoj.